tom komornějším prostředí vás tady přivítal na přednášce vlastně v rámci našeho přednáškového cyklu, který vlastně máme v letošním roce v zahradě. Představil Tomáše Vencálka, který Dobrý den. bude dnešní prezentaci Polská arboreta a japonské zahrady prezentovat a doufám, že se vám přednáška bude líbit a přeji vám příjemnou zábavu. Děkuji. Dobrý den, já taky děkuji za slovo. V podstatě ta ukázka těch arboret a japonských zahrad, které si dneska ukážeme, je vlastně, dejme tomu, výsledek našich cest, které jsme absolvovali v posledních asi 10 letech. A ze začátku jsme vůbec netušili, jaké krásné zahrady nás čekají, a vlastně v podstatě se to stalo tradicí, jo? Takže každý, dejme tomu 2-3 roky se vracíme, zahrady navštěvujeme a je tam vidět obrovský posun. Navíc jsme teda s polskými kolegy navázali spolupráci a naopak oni jezdí třeba k nám a v podstatě se to stalo takovým už pravidlem, že se vždycky jednou takhle za čas navštívíme a vlastně ukážeme si, jak ta zahrada jak ty zahrady se rozrůstají, co nového přibylo a kolik práce vlastně zase zatím je. Já jsem se ještě snažil vlastně ukázat tím, že člověk nemusí jezdit daleko od hranic, že opravdu v některých případech stačí překročit hranice a jsme hned v podstatě v nádherných zahradách a stačí nám na to jednodenní výlet. Samozřejmě jsou tam i místa, konkrétně asi 2 nebo 3, která si zaslouží trošku více času. Samozřejmě při nějakém, pokud by se člověk opravdu hodně motivoval, tak ráno si přivstal, tak se dají i některá ta vzdálenější arboreta zvládnout během vlastně jednoho dne. Já teda začnu tady hned tím prvním a to je spíš takhle, ano. Takže tady je hned prvním arboretem je Jarkov a to je teda japonská zahrada, to není arboretum, ale je to japonská zahrada, která, jak vidíte, úplně na samém kraji vlastně Polska, blízko našich hranic. Je tam město Kudova Zdroj, takové lázeňské město krásné, taky s pěknou parkovou úpravou a vlastně překročíte hranice za Náchodem, můžete jít i vlastně z té strany z Orlických hor. Já jsem tam měl z obou stran, jak teda po těch silnicích té 3. třídy, tak i po té jedničkové silnici z Náchoda a jste za chvilku vlastně v Jarkově. Ta zahrada je zajímavá tím, že je soukromá, je malá a nabízí, na to, jak je malá, tak nabízí strašně moc jako zážitků na malém prostoru. Já teda vždycky ke každé zahradě na začátku přečtu nějaká data suchá, protože já si to všechno nepamatuju, jak tady mám takový šmírák. A tomu Jarkovu jenom teda, že to je soukromý, majitelem je Edvard Majcher, 1000 metrů čtverečních, ona se malinko rozrůstá, ale není kam, protože zase je to na tom severním úbočí těch hor, takže tam není až tak moc kam se rozrůstat, že ty srázy jsou vlastně poměrně prudké. Byla založena v roce 1980, od té doby se nějakým způsobem rozvíjí. Pro veřejnost samozřejmě byla otevřena až mnohem později, až po tom roce 2000. A dokonce teda nám říkali, že tam byla i návštěva jakési delegace, dejme tomu z Japonska, nevím, jestli to byl přímo velvyslanec, ale že s nimi nějakým způsobem taky spolupracují, že o nich ví. Ta zahrada je opravdu dělaná s citem. Tady je vidět právě hned na začátku, že využívá toho vodního toku. Tam jsou spousta potůčků, že jsme v horách, takže s tou vodou se tam dá hrát a je to obrovský vlastně benefit v té japonské zahradě. Tady zase je vidět japonské pítko, zase v nějakém stylu, těch pítek je tam více. Tady nějaká rybniční plocha, tohle to je vlastně japonská přeslička, kterou taky u nás můžete koupit, jenom teda upozorňuji, že je trošku rozrůstavá, že třeba ji nějakým způsobem krotit a dát ji třeba do nějaký obruče, jako to mají tady. Když jsme tam byli úplně na začátku, tak byla taková zbujilá, teď tady to je fotka vlastně z loňského roku, tak už je přeci jenom trošku umírněnější. Tady zase vidíte
ukázku těch japonských pítek, různých teda stylů provedení a opět obrovská výhoda třeba oproti naší japonské zahradě tady Botance, že využívají toho přírodního zdroje té vody, kterou tam mají. Tady už některá zákoutí, japonské javory samozřejmě, potom tvarované jehličnany, ať už jedle, tak většinou to jsou dřeviny, které oni zas tak přísně nedodržují, aby to bylo vyloženě japonské nebo asijské, takže se tam objevují i evropské druhy, což není v rozporu s tou filozofií a někdy se objevují i americké druhy, ale to rozhodně v tomto pojetí nevadí. Tady zase máme ukázku bambusu, což je tohle rod Fargesia, to jsou takzvaný, jak říká kolega, ty hodný bambusy, ty trsnatý, který neutíkají, takže i do těch malých ploch jako vynikající použití. Aby jsme nezůstali teda jenom u těch dřevin, tak tady máme hosty. To jsou vlastně byliny, které se hodně používají v japonských zahradách a právě hezky vidíme, je známe třeba spíš ze záhonu nebo jako podrost do nějakých, dejme tomu, hajních partí nebo pod nějaké zrostlé stromy, ale tady je krásně vidět, jak hezky se snoubí s těmi kameny nebo s těmi prvky těch cest. Takže tady ještě takový detail, zrovna modrolistý kultivar. Tady zase máme trvalky, které rozjasňují ty stinné partie tím panašováním. Samozřejmě kapradiny využívá zase té lokality, takže často tam bývají i původní, jenom je vhodně zakomponuje do té kompozice. No a mezi ty prvky patří i samozřejmě japonské lampy, potom zase tady máme řez teda těch jehličnanů. No a jedna část je i věnovaná bonsajím, nebo vůbec stylizovaným miskám, stylizovaným krajinám vlastně v misce. Tady zase je vidět, kdy už opravdu si teda jistým detailem, tady v Evropě je to někdy chápáno jako kýč, ale v té Asii se to objevuje. Oni se nebojí těch drobných prvků, u nás samozřejmě na to náhle trošku jiný, takže to ne každý používá, ale zrovna tady v Jarkově jsme viděli spoustu těch nádob, kde se tyhle prvky používaly. Tady zase máme japonskou lampu, tady stříhaný, tohle je vlastně laciniátní buk, který má takový dlouhý, je to v kultivaru, má dlouhé listy. A tady máme takovou zenovou zahradu, která vlastně taky vznikala poměrně nedávno. Když jsme tam začali jezdit, tak byla rozestavěna, teď už je v podstatě dokončená, která vyžaduje tu každodenní práci, tu péči zase v té údržbě toho štěrkového lože. Tady zase máme nějaké stříhané jehličnany, no a tady to je vlastně vyvrcholení té zenové části, té kamenné, kde vlastně dojdete až vlastně sem a to má být ten efekt těch vysokých skal. Hezké na té lokalitě je, že tady v tom pozadí je pak vysoká stráň, takže ono to na to všechno pěkně navazuje, takže určitě tuhle zahradu, jo, tady je celkový pohled, tam je vlastně správní domek, tady u toho je pak předtím je parkoviště, normálně poměrně pohodlně tam dojedete takovou sice strmější cestou, ale není problém. Takže s paní, která tam vybírá stupní, se dá domluvit i česky bez problému, takže to určitě je zvyklá na návštěvu i z přeshraničí. Tady opět máme nějakou tu japonskou lampu, ukázka plůtku z bambusu a zase japonského nějakého acer palmatum, japonského javoru. Tady zase moc hezká ukázka, jak využít třeba nějaký silnější bambus na ty ploty. Takovéhle ploty jsme třeba viděli v Číně u těch klášterních zahrad, takže opravdu tohleto si myslím, že je moc hezky vidět. Tady zase využití toho terénu byl svažitý, takže ho dali do takovéhle vysoké terasy a tím pádem vzniklo několik velkých lavic, několik jakoby úrovní té zahrady. Tady je ukázka šlapáků, zase jedna z těch cest. Tady máme nějakou mateří doušku, která je zde jako náhrada za trávník.
No a tady Hakonechloa, což je vlastně travina, která je typická pro japonské zahrady nebo vůbec pro ty asijské zahrady, hodně se používá, ona má takový ten převislý růst a tím působí opravdu ještě v kombinaci s těmi kameny nebo třeba u cest, tak působí takovým lemujícím dojmem a ukončeným dojmem vlastně třeba té cesty nebo nějaké té kompozice. No a teď se přesouváme, pořád jsme vlastně kousek za hranicemi a přesouváme se po stejné silnici po té hlavní jedničkové, která vede na Vroclav, okolo takového městečka nebo obce Němča. A to bylo kdysi velmi významné průmyslové městečko, byl tam pivovar a tak dále, byla tam železnice a díky té železnici bylo vlastně to město poměrně bohaté. To bylo ještě v době, kdy tam vlastně bylo Prusko. A blízko toho je bývalá osada, dnes je to, když se ještě ukážeme na mapě, Vojslavice jsou vlastně tady, hned tady jsme měli ten Jarkov a tady jsou Vojslavice. A je to vlastně bývalá osada, kterou spravoval vlastně hrabě. Já teď zase teda se do toho podívám. Prvně to patřilo hraběti Aulokovi, který vlastně už někdy na začátku toho 19. století už začal budovat něco jako park, ale samozřejmě to bylo úplně v počátcích. Byl to spíš hospodářský dvůr, byl tam nějaký zámek, mělo to poměrně dost hektarů, celá ta osada. No a pak to přešlo, vlastně on to pak prodal a koupil to hrabě von Oheim, který byl vlastně takovým průkopníkem dendrologie, to byla až, dejme tomu, druhá polovina toho 19. století a byl průkopníkem dendrologie. On byl dokonce i v rámci už jakoby německého císařství, byl i, myslím, že předsedou té dendrologické německé společnosti a poměrně dlouho si to držel, až snad jako do první světové války, takže to bylo opravdu jakoby vážná osoba v oblasti dendrologie. No a po válce vlastně, když to přešlo po tom rozdělení Evropy novém, tak pod Polsko, tak se pokračovalo vlastně v tom arboretu, samozřejmě všechno bylo zničené, ty budovy jsou znova v podstatě vystavěné, tam byly úplný ruiny, něčeho jsou jenom základy zůstaly, jak tady vidíte, to byly dřív vlastně ty dvory, ty v podstatě provozní zemědělské budovy a to se postupně opravovalo už od té druhé světové války a samozřejmě pak to přišlo ještě pod univerzitu, takže se navázalo na tu historii toho arboreta. Co je na tom vojslavickém arboretu zajímavý, jednak je poměrně velký, má 62 hektarů, pro srovnání dendrologická zahrada v Průhonicích má něco přes 80 hektarů, takže to jako je v členitém terénu, což je taky moc hezký. Pokud je hezké počasí, tak vidíte třeba Nasový hory, který mají 964 metrů, ty jsou jakoby severozápadně. Pokud by tam nebránili zrovna na těch kopečcích, které v těch Vojslavicích jsou stromy, tak za dobrého počasí by bylo určitě vidět na Kralický Sněžník směrem jakoby na jihovýchod, jako do Čech. To je vidět třeba z Vroclavy z některých míst, protože to je přece jenom víc v placce a nevadí jim tam ty kopečky, které už tady jsou. A vlastně ti, co vlastně to arboretum zakládají, tak opět využili skvěle toho terénu. Jednak je tam chladněji, protože to je opravdu taková hezky zvlněná oblast s těmi kopečky. Potom je tam dost spodní vody, to právě jsme byli překvapeni, že oni moc nemusí zalívat, přitom je tam jílovitá půda a oni nemusí moc zalívat ani. Takže i některé ty rybníky, co tam jsou, tak samozřejmě jsou některé historické postavené na nějakých jakoby potocích, ale spousta z nich, co mi ty říkal vlastně ředitel současný Tomáš Dymný, tak stačí jenom vyhrabat díru jakoby v tom údolíčku a ta spodní voda se tam natáhne a využívají to tímhle způsobem. Další důležitý význam je, že vlastně patří pod tu Wrocławskou univerzitu a je tam sbírka národní kolekce mnoha rodů dřevin a nejenom dřevin. Tak za ty všechny vyjmenuju hlavně hortenzie, které teda mám také v oblibě. Určitě to jsou pivoňky, japonské javory, potom rododendrony samozřejmě, protože i ten Oheim byl i šlechtitelem významným, že jo, v tom 19. století dokonce i po něm pojmenovali nějaké rododendrony a azalky, takže by se to dalo dohledat. Takže to bylo poměrně jakoby významné šlechtitelské
stanoviště a pracoviště a mimo ještě teda ty dřeviny, tak tam je největší sbírka denivek v Evropě. Kolegyně tam právě jezdí, co máme tu naší sbírku tady denivek a taky s nima právě na téhleté úrovni spolupracujeme. A je to asi jedna z největších v Evropě, ne-li největší. Nemáme to úplně ověřené, ale myslíme si, že bude asi největší v Evropě, že ty plochy jsou obrovské, až uvidíte ten rozsah. Tady jsem schválně teda vypsal nějaké ty kultivary, které jsou zajímavé, ale které můžete vidět i u nás v zahradě. Tohle je od té americké hortenzie stromečkovité Arborescent Spirit, ty růžové nové kultivary, které jsou, dejme tomu, na trhu 10 let. Tady zase od panikuláty, od té asijské latnaté, teď bíle kvetoucí, později na podzim, že tady to je nějaká fotka, dejme tomu z července, kdybychom tam byli v září, tak už bude dočervená, takže to určitě jsou zajímavé. Tady zase je vidět porost u těch rybníčků, to jsou vlastně ty vyhrabané vlastně plochy v tom nejnižší části té zahrady a využité právě na ty rybníčky. Tady zase ukázka čistě plnokvěté Anabel. Tady zase je vidět, že pár sterilních těch plátků květních a tady normálně fertilní. To je taky zase zajímavý kultivar, který navazuje na ty botanické druhy, které, co si budeme povídat, nejsou až tak moc u veřejnosti oblíbené, protože nejsou tak hezké, jako když máte vlastně celou tu dřevinu pokrytou těmi sterilními květy. Že jo? To dělá tu hortenzi vlastně jako asi nejvíc atraktivní. Ale určitě sbírkově je to zajímavý a když to člověk takhle prokombinuje, tak je to hezký. Zase ukázka Hydrangea arborescens, několik kultivarů, zase ta stromečkovitá. Potom tady máme ještě, a tady už se dostáváme k těm hortenzím velkolistým, ty všichni známe z těch zahrádek, že ty se tady pěstují nejdále. A tam zase máme třeba kultivary. Tady je Semper Florence, který v průběhu toho květu mění tu barvu od té růžové až do té od té růžové až vlastně do té modré. To je taky věc, která je zajímavá, že jsme se ptali, jestli oni, jak tady musíte dávat ty přípravky na ty modré hortenzie, tak oni opravdu v těch Vojslavicích podle těch informací, co máme, nemusí dávat vůbec nic a že to funguje s tím složením té půdy. Takže to je určitě taky výhoda, že si můžou hrát více s těmi barvami, než my tady. Tady vidíte prostě krásně modře zbarvené a nikdo si s tím nějak extra nehraje. Tady, tohle je zajímavost, to nám tvrdili, že zrovna tenhle kultivar Fripon je takto přirozeně modrej. Opravdu ta fotka neskresluje, jo? Takhle to vypadá ve skutečnosti. A my jsme tomu nevěřili, my jsme říkali, prostě k tomu fakt něco musíte dávat. A byli jsme ujištěni, že opravdu ne, a že takovým způsobem byl vyšlechtěný a zbytek dokoná teda to složení té půdy. Zatím jsem ho tady na trhu neviděl, nevím, jestli by se dal někde sehnat. Je to možný, že už ho trh nabízí, ale je to určitě velká zajímavost. Vidíte, že v té zahradě tam byl vlastně krátce, že to je 3letá rostlina tam. Takže tady pak je samozřejmě kultivar Baby Lace, který máme i tady nahoře v botanické zahradě. To je od panikuláty, to už je měsíc září, takže z té bílé přešel na tady ty krásné vlastně sitě růžové laty. A kombinace, zase obrovský cit pro to zahradní umění, kterým jsme se třeba setkávali v Anglii a tady rozhodně teda je to na stejné úrovni, protože třeba tady pod Sarba Odsunu, u toho sbírka krásná i didakticky, zajímavý pro školy a tak dále, sbírka kultivarů, jenom hortenzie, latnaté, Hydrangea paniculata, takže opravdu můžete jít všechno pojmenované pečlivě, můžete jít kultivar po kultivaru a vlastně si zapisovat, fotit si a i na ty soukromé zahrady je to inspirativní. Tady, jak jsem říkal, jsou asi největší sbírkou v Evropě těch denivek, Hemerocalis rod. Tady jeden z mnoha porostů, zase zakomponovaný teda do té kompozice toho arboreta. Tady zase nějaké detaily ty kultivarem bohužel neřeknu, to by
věděla kolegyně. No a tady se dostáváme jednak na ten vršek, tady je jakoby vícero zajímavých věcí. Jednak to je asi nejvyšší bod toho arboreta, je skoro až na konci, oni se teda každý rok rozrůstají, tady vidíte, tady to je parkoviště, když jsou nějaký akce v letě, jak to je úplně plný, jo, to parkoviště nestačí, to je prostě plný aut. A oni se každý rok rozrůstají o nějaký prostě desetiny hektarů. Vždycky, když tam jedem, tak říkáme právě kolegovi, že jsou zase o kus větší. Neskutečná práce zatím. A tady z toho nejvyššího bodu je hezký výhled, to jsou zrovna ty Sový hory, tohle. Myslím si, že možná i s tím nejvyšším vrcholem, a ten si tady nepamatuju, ale měl by to být Kalenica, 964 metrů. Takže i takhle hezky orámované to je. Bohužel na tu druhou stranu někam na ten Kralický sněžník teda není vidět. A tady vidíte zase sortiment, prostě sorta po sortě, denivek, ale to jsou obrovský pásy, jo. Tady to pokračuje to dál a dál, takže to je jako neskutečný plochy, když se tam jede, tak je to opravdu na celý den a chce to vytipovat teda ještě ten měsíc, na co vlastně chcete jet. Jednak teda oni jsou významní i v těch rododendronech, to je krásný měsíc květen a azalkách, pivoňky taky, ano, mají je taky jako národní sbírky. Potom, když tam jedete v červenci, tak vidíte vlastně ty denivky plus teda začínající kvetoucí hortenzie. A když tam jedete v září, tak vidíte třeba traviny nebo už ty odkvětající, hlavně ty panikuláty, ty hortenzie, které barví hezky, plus ty ocuny, jak jsme viděli tam na té předchozí fotografii. Takže každý takovýhle období má určitě něco do sebe, takže se tam vyplatí jet minimálně 3krát. Jo. Tak, pak tady máme, ano, tak ještě k tomu, aby toho nebylo málo, tak vlastně v těch opravených budovách jsou různé trhy se pořádají, jsou tam výstava dřev, výstava prostě plodů a tak dále, která je stálá, ale pak jsou takovýhle prostě jakoby nějaký trhy nebo i výstavy, které jsou opravdu sezónní nebo se pořádají jednou za nějakou dobu. Jednou tam byly i bonsaje nebo různé misky třeba osázené, takže i takové typy výstav se tam dají ve vhodnou dobu najít. A to jsou právě ty doby, kdy ta parkoviště je tam úplně plné. No tady samozřejmě všechno musí být ještě doplněno, to teda platí asi pro všechny zahrady na světě nějakými těmi vzdělávacími prvky, jako ukázka prostě řezem stromu, co zažil za ten růst, pak tady ukázka, jak vypadají, že jo, a sbírka konvic, historických konvičky na zalévání, takže i takovéhle věci se dají vidět. Tady to je ukázka zase z výstavy, kdy tam byly kapradiny v nádobách různých. To bylo taky moc hezký, byly to takový stylizované nádoby, takže opravdu zase v obrovském množství. Takže to taky stojí za to vidět. No a tohle je měsíc květen. Tady máme ukázku azalek, tady ta červená hotshot, nějak Michio, tady opravdu výběr neskutečný. Když tam člověk jede v tu dobu, tak to skoro vypadá až jako, že jsou všude houbičky na nádobí, jo, jak je to barevné, protože to jsou zrovna tyhle ty azalky, jsou úplně pověstné tím, že ty květy totálně překryjí ten zbytek té rostliny. Tady zase ukázka teda rododendronů, opět měsíc květen. No, tady se dostáváme nalevo, azalka Blaufeder, krásně modře kvetoucí. Tady zase ta skupina těch rododendronů Jakushimanum. To jsou takové ty poměrně tvrdé rododendrony, které i tady u nás v japonské zahradě, kde úplně nebo vůbec celé naší botanické zahradě nám rododendrony nejdou, ale zrovna ten Jakushimanum nemá problém, takže si myslím, že to je takový perspektivní druh, plus ty kultivary od něj různé, že jdou i tam, kde se jiným vlastně skupinám nebo těm hybridním rododendronům nedaří. Zatím teda s nima nemáme problém jako s jedinými. Tady zase od Jakushimana zase kultivár. No a tady je vidět, tohle je zeď vlastně toho arboreta, ta se každý rok většinou posouvá, jo, zase někam dál. Tady vidíte krásná kompozice, skovaná cesta, jo, to má radost, to, co dělal vlastně na Karlově náměstí, že jo, jak on zakryl
vlastně pohledově ty cesty, že byly původně zapuštěný pod terén toho trávníku, takže vůbec nebyly vidět a nerušili při tom pohledu jako přes celý ten park, nerušili ten zážitek z toho parku. Tady něco podobného, tady je to teda vytvořený travinami a trvalkami, ale zase ten efekt je krásný, že když tam takhle procházíte, tak vlastně levitujete mezi rostlinami. No a to jsme zase na tom vršku nejvyšším, kde je takový topolový háj, takový jakoby druidský, a samozřejmě má to nějakou mystiku, je tam k tomu i něco napsaného, je tam i napsáno, jaké jsou výhledy, ty topoly už jsou teď větší mnohem a je to zase místo, kde se setkávají lidi i u různých jako kulturních akcí, já nevím, ať už jako prostě nějaký Halloween nebo prostě toho typu akce, pouštění draku a podobně, tak i to se tam vlastně pořádá. No a tady moc hezká věc, ukázka, když se sázely ty dřeviny, nebo když byly krátce po zasazení a vlastně na té druhé fotce vidíte, jakým způsobem, co za tu dobu, tady to jsou, dejme tomu, nějaká možná konec 60. let, začátek 70. let, a jak se za tu dobu vlastně posunuli. Ta další část je koncipovaná zase ve formě takových dlouhých záhonů. Každý má asi nějakého, co nám říkal ten kolega, tak má nějakého v uvozovkách architekta, který mi to jakoby navrhne tu ideu. No a jsou to smíšené záhony, traviny, růže, trvalky, prostě plus takovéhle jako ohořlé trámy, do hloubky ohořlé, takže ty tam už jsou, co tam v podstatě skoro jezdíme nějakých určitě minimálně 6-8 let tam budou už. Takže taky takový zajímavý prvek. Teď nově přibyl zase na tom svahu nejvyšším takovýhle jako možná viktoriánský takový skleníček pro choulostivé kytky, pro odpočinutí. To je taky moc hezký. No a tady už jsme v měsíci září a tady jsou, myslím, že ty odkvetlé denivky, už tady jsou vidět ty uschlé stvoly. A tohleto je jedno z těch velkých rozchodníků, nevím, jestli to je to telefium nebo nějaký sedum telefium nebo nějaký ten jiný kultivar nebo kříženec. Každopádně ten efekt, prostě když to máte v těch velkých řadách, tak to je úplně neskutečný. Aby toho nebylo málo, tak byl tam kdysi lom, ještě v době, kdy asi fungoval ten statek v tom 19. století. Tam se vytvořila expozice geologická, to znamená těch hornin a vůbec všech těch věcí, co souvisí s kamenem. A zároveň i to je takový předpoklad, že by tam mohlo vzniknout hezké alpinum, což nějaká snaha taková o to je. Takže tady k tomu zase ukázka kamenů, všechno je pojmenované, tady i prostě takovéhle obrovské teda válce, ukázkové nějaké řezy, všechno očíslované. No a tady opět ty smíšené záhony, dejme tomu v té severní části zahrady. Takhle je celkový pohled, tohle jsou ty nové plochy, které zase jednou přibudou k arboretu určitě. Tohle jsou ty vlastně tematické záhony smíšené. Tohle je jeden z nejstarších stromů, myslím si, že to je jilm, že to byl jilm, ten největších a nejstarších, ještě tam je jeden buk, k tomu asi dojdeme za chvíli. Podvečer taky krásný. A tady zase jsme teda nahoře. Sbírka, to ještě vrátím. Tady sbírka, je tam několik těch altánů. Jsme si z začátku mysleli, že tam jenom jeden, ale tam jsou jich prostě, já nevím, jich tam 10, 15, prostě hrozně moc a u všech je zase sbírka klematisů. Dál pak zase sbírka jiných popínavek, včetně klematisů. Opět národní sbírka. Tady vidíte, jaký je to zase v obrovském množství. Takže inspirace a ukázka druhů a kultivarů úplně nepřeberná. Samozřejmě jsme v Polsku, takže je tam i venkovní kaple, takže taky velice hezky zakomponovaná do toho celého prostředí, zarostlá popínavkami. A tady myslím, že tady si všimněte, že tady to je teda už jakoby zelená hmota, protože jsme v září. A tady takhle to vypadá v červenci. Jo? Kvetou nám předtím denivky, tady nám kvetou popínavé růže, tady je nějaký patrně asi Eonymus, nejsem si úplně jistý, nebo jestli to je panašovaný Parthenocissus. Každopádně dynamika i u téhletý dřevěné stavby
je viditelná prostě co období, tak to vypadá jinak a po každý dobře. Jo, tady se dostáváme k tomu takové té zajímavosti. Tohle je zase jeden z nejstarších stromů, co tam je. Ten ještě pamatuje možná toho prvního hraběte, což byl ten aulok. Je to možné, nikdo neví pořádně. Každopádně teď toho kolega zařadil i do té soutěže památné stromy Evropy, takže i tam může se hlasovat o tenhle ten buk. Vedle vidíme vlastně, to je taky taková trošku zajímavost, on se ten druhý hrabě, který vlastně se ještě více zasloužil o ten vznik toho arboreta a i pracoval na tom výzkumu vlastně v těch dřevin, tak ten tam chtěl být i pohřben. On žil velice skromně, takže byl pohřben v té jedné starší části, v takovém tom háji a ten hrob tam prostě takhle je přístupný veřejnosti. Takže to je taky taková zajímavost. No a teď si teda dovolím malinkou odbočku. Já jsem se teda snažil jenom tam dát arboreta a japonské zahrady, protože ono to je opravdu hodně. Takže jsem vyčlenil z toho botanické zahrady, ale když už jsme teda kousek od Wroclavy a do Wroclavy se vlastně podíváme kvůli té japonské zahradě, tak tady jsem si neodpustil, v botanické zahradě wroclavské je úžasný skleník, který má jenom jako národní sbírku břečťanů, hedery. Prostě všechny možné hedery, včetně jejich národních kultivarů, které si oni vlastně šlechtí sami. Tady vidíte zrovna takhle ty všechny, to je tady v těch Vojslavicích, jo, protože to je vlastně pod jednou univerzitou, tak jsou označeny ty národní kultivary takovýmhle symbolem teda té polské vlaječky. A jinak ta sbírka je teda opravdu mimořádná, navíc tady nehrozí, že by nějaké ty choulostivější kultivary nebo druhy zmrzly. A je to vlastně monotematický prostor, skleník a zase je to úplně jiný rozměr a prvek. Jako můžu říct, že jsem projel dost zahrad a arboret a nikdy jsme se s tímhle nesetkali. No, tady se teda jsme ve Wroclavi. Tohle je starší fotka, uvidíte pak za chvíli jakou menší proměnu. Tohle je japonská zahrada ve Wroclavi, která, já se řeknu nějaká suchá data, ta vlastně byla založena, ona je patrně jedna z nejstarších v Evropě, 1909 až 1913. Potom vlastně byla založena k výstavě ke 100 letům, kde vlastně je to vedle takového, oni tomu říkají jako hala století. Je to taková hezká stavba, já teda bohužel jsem tu fotku tam nezařadil, vypadá to prostě jako obrovská taková kopule, předtím je jezero s vodotrysky, které každou chvíli prostě stříkají. Je to dost monumentálně, je to v blízkosti toho. Takže to spolu souvisí. Zase jsme teda v době, kdy to teda nebylo ještě teda polské a tady vlastně je ukázka toho, jak to zase pokročilo. Tady ještě si podíváme, kde ta Wroclaw je. Tady téhleté části. Tady jsme měli vlastně ty Vojslavice a tady máme Jarkov. Takže pořád jedeme na ose, jedeme na jedné silnici, případně tady už, dejme tomu, od kousek vlastně za tím a Vojslavicema, tak už je dálnice, takže se dá jít i po dálnici, tak je to mnohem rychlejší, jinak je to, dejme tomu, slabá 3/4 hodinka cesty. Tady ještě, jo, snažil jsem se tam dát ty kilometry, takže zase z Prahy, jo, je to měřený tady z Prahy stroje, 4 hodiny, 280 kilometrů. Tak a takhle vypadá ta vlastně brána teď, v loňském roce na podzim. Už je ta dokončená, už je to i více zarostlé. Tady máme ukázku zase nějakých šlapáků, je tam využitý vodní prvek, je to slepé rameno Odry a vlastně na tom celém to je postaveno, protože to využívá té obrovské vodní plochy. Je to zahrada, která má, nebo z těch japonských zahrad má asi tu největší vodní plochu, je to gro, jo. Okolo je to spíš jako obsázeno, takže té suší části je tam, když to jako přeženu, je tam méně. Tady zase tvarované jehličnany. Tady při tom vstupu hned opět zase nějaký tis tvarovaný. Tady to by měla být borovice, asi parviflora, Pinus parviflora, tvarovaná zase do takového tvaru, bonsáři by určitě řekli, jak se mu říká. No a tady vidíte, to teda
bylo asi v tom nejlepším stavu. To jezírko teď, jak jsme tam byli loni, tak mi přišlo trošku unavené. To jezírko, hladina byla kleslá, ty rostliny nebyly v takové kondici, takže přišlo mi před těmi několika lety lepší, než bylo loni, ale je možný, že to bylo taky průběhem toho počasí. Takže je to otázka. No, každopádně opravdu zase hezký zážitek. Chodíte v podstatě, pořád přecházíte z jedné strany na druhou. Na těch obvodovkách jsou teda nějaké ty dřeviny, které jsou pěstované v těch tvarech, co v japonské zahradě mají být. Tady ostrůvek opět využito teda pro tvarování dřevin. Spousta leknínů a tady je ten centrální altán, který je vlastně takovým hlavním prvkem celé té japonské zahrady. Údajně se na tom teda podíleli i Japonci a pak snad, jak byly ty povodně, a teď nevím, jestli to bylo, myslím, že to bylo v 97. roce, 1997, tak bylo tolik vody, že byla poškozená i ta zahrada, co oni říkali, a zase opět byla opravená, zrekonstruovaná a zase nějak za pomoci vlastně lidí, kteří se zabývají zahradami přímo z Japonska. No, tady je centrální altánek, samozřejmě přítomní kojkapři obrovský, ukázka můstků kamenných, těch plochých, což je takový spíš ten japonský styl. Ten čínský styl má takové ty klenutější, nebo to, co jsme viděli třeba u toho altánu. Tady máme, tohleto je javor Acer ginala, který taky můžete znát od nás. On se používal často na sídlištích. Jako je to poměrně hezký, spíše keřovitý javor, dá se tvarovat a na podzim barví do ohnivě červených barev, takže tím je opravdu zajímavý. Tady opět zase z těch japonských lamp. Jezírko. No a tady je ten mostek, který je spíše jako čínský, jak jsme byli tím obeznámení, a to je další vyhlídkový místo vlastně, to teď bude hned na druhé fotce, takhle, jo, to je ten pohled na ten mostek, kdy přehlížíte celou tu plochu té japonské zahrady. Zahrada samozřejmě platí se tam vstup, je oplocená, už nevím, na kolik to bylo zlotých, ale nepatří k těm nejdražším. Ještě se dostaneme k jedné, která byla teda mnohem dražší, ale taky stála za to. Tady zase pohled z toho můstku na tu centrální část, na to molo a na to opět pítka různého typu. Využívá se teda vodoteče, tady si nejsem jistý, jestli to není právě už hraný čerpadlem, protože ta hladina je stálá, jak je to vlastně to slepé rameno, tak si myslím, že to je asi spíše jenom hnaný čerpadlama. Každopádně ještě v blízkosti, to je taky zajímavý, je zoologická zahrada hned naproti a tam můžete vidět asi nejblíž tady u nás kapustňáky. Tam je velké akvárium, my jsme tam teda nebyli, ale kolega tam byl a je tam nádrž, mají to vlastně jakoby to hlavní gro té expozice, té zoologické zahrady a jsou tam kapustňáci. Tady zase jeden ze stylizovaných čajových altánků, varované borovice. Jo, a tenhle to je ten hezčí, tam teda bohužel se dovnitř nesmí a ten teda mi přijde takový jakoby ještě lépe povedený, kde se taky dřív dělaly nějaké obřady nebo nějaké akce. No a tady je ten vodopád, tam jsme viděli ten potůček, takže tady vlastně on vyvěrá. Tady máme ještě Acer shirasavanum, což je takový příbuzný toho Acer palmatum, toho javoru dlanitolistého. Ten shirasavanum má takové trošku širší a méně hluboce laločnaté listy, jo, takové mělčí ty lolky než ten palmatum. No, tady zase jeden takový podvečerní pohled. A teď už se dostáváme úplně nejdál, kde jsme vlastně v těch arboretech byli, v tom Polsku. To jsou Bolestrašice a to je hrozně vlastně taková zajímavá oblast. Je to, tady já ještě přehodím takhle fotku, je to už kousek
už kousek od ukrajinských hranic, dejme tomu 6-7 kilometrů, spíše, ono to je, dejme tomu osada nebo předměstí, nevím, jaký to má jako, zařazení, ale je tam město hned u toho vlastně, jo, je to v podstatě úplně na okraj, Přemyšl. Kdo máte rádi Švejka, tak myslím, že oni ho zatkli a vezli ho zrovna do té Přemyšle, takže jste úplně v centru té historické Haliče, jo, to prostě ta Haliče, to je úplně to centrum tady. Takže i jakoby tady ta historická vlastně románová věc, tak je určitě zajímavá. No a tam je teda asi největší vzdálenost, to je 753 km plus minus 7 hodin, reálně je to spíš tak 9 hodin jízdy. Od těch ukrajinských hranic je to dejme tomu 6 až 7 km a do Lvova je to 83 km. Takže je to opravdu hodně už na východě. Ta oblast je zajímavá ještě i jinými věcmi, to si pak, hlavně tady ten výběžek, to si pak ještě k tomu řekneme, to bude taková odbočka malá. Teď se teda budeme soustředit na to arboretum. Já se pokusím tady nějaká suchá data zase říct. A v podstatě byly založeny 1975, bylo to na původním selském dvoře, zase tam byli šlechtici, rozloha je 28 hektarů a v současnosti je tam nějakých 2200 dřevin na té ploše. Tady teda takhle to začíná ta expozice, velice upravené, překvapilo nás, že to je prostě na úrovni těch Vojslavic, že to je na úrovni třeba u nás dendrologické zahrady nebo těch britských zahrad, opravdu velice hezké arboretum, velice krásná zahrada. Tady to je ta centrální budova a ta úprava přední, která teda trošku vychází z toho historického základu. Tady to jsme nepochopili, jestli to bylo součást nějaké expozice, nebo jestli to bylo připraveno pro nás, protože to bylo v nepřístupné části, ale každopádně tam byly takovéhle ukázky džemů a různých jako marmelád a všechno to je z dřínu, jo? Normálně Cornus mas, všechno to je jako Cornus mas, tady to je takovým způsobem jako nějaký kysaný, upravený, tady zase je nějaká kombej marmeláda a tady je džem, prostě na několik způsobů úpravy toho dřínu. Tak to nás překvapilo, ale ochutnali jsme, bylo to moc dobré. No, arboretum jako takové je koncipováno vlastně, není veliké, že 26 hektarů není až tak moc, ale je zase členité relativně a je to sbírka zase kultivarových věcí, takže tady třeba máme Ginkgo biloba globosa, spoustu i polských kultivarů, tady ukázka nějakých trvalek, popínavek, což je vlastně obdobné, jako můžete vidět třeba v dendrologické zahradě, že jo, v té části, když jdete od té kavárny teď současné. Umění, samozřejmě musí být umění. Tady máme ten Aesculus, to je parviflora, to je vlastně ten americký druh z toho východního pobřeží, který kvete takhle až v létě a spíše keřovitý a výběžkatý. Samozřejmě umění je různé, takže i takovéhle věci tam na nás vykoukly v některých zátěších. Tady právě ta ukázka toho, že jsme na to nějaký té výhlídce a tady už je teda někde ta ukrajinská hranice, takže jsme byli nějakých 6-7 kilometrů asi. No, takže je to poměrně v rovině na to, že jsme kousek od hor. Tady pohled zase z té vyhlídky, ale z jiné části. Tady je zase centrální jezírko. Údajně, co nám říkal ten kolega, který nás tam provázel, tak říkal, že to zase jsou nějaká bývalá slepá ramena těch řek, co tam jsou. Tam je hrozně významná řeka San. To je řeka, která s tím souvisí. Já se pak k ní ještě vrátím. A je pro tu oblast hrozně důležitá. No a každopádně tohleto zase nemusí řešit, jako jak to napájet, nebo budovat nějaké složité rybníky, prostě je to spodní voda, takže o to je to jednodušší.
takhle tam může samozřejmě člověk s tom se pohybovat, což je taky atraktivní. Tohle je zase jedna část toho mokřadu, vlastně asi toho bývalého slepého koryta, a tu velice dobře využili. To je zase moc hezky vidět. Tady druhy, co vidíte, nebo ten druh, co vidíte, tak je taxodium. Většinou tam mají, myslím si, že tam bylo taxodium distichum, ale někde jsem viděl i to ascendens, to jemnější, co máme nahoře u jezírka. No a působí to jako nějaké floridské prostě ty močály, do toho samozřejmě náš jakoby přirozeně tyfa, že jo, orobinec, přirozeně rostoucí podrostové rostliny, do toho oni ještě teda, tady ještě vidíte, jo, krásně ty taxodia v tom močále rostou, jsem říkal, tam už chybí jenom aligátoři a fotka by byla dokonalá, nikdo by nevěřil, že jste úplně na východě Polska, jo. Takže to mi přijde, že to je hezky využitý. Tady zase ukázka většinou irisů, kosatce a těch mokřadních teda rostlin, opět všechno ojmenovkované pečlivě. Tady samozřejmě se myslí i teda na ty vodní ptáky, takže zase jezero původní, ale i když tam máme exotické dřeviny, tak samozřejmě ta původní skladba druhová zase netrpí nějakým způsobem. Jo, a tohle je zajímavá fotka. My jsme zvyklí tady od nás třeba z jezírka nebo vůbec tady v Čechách je velmi vzácná želva bahení, Gemys orbicularis, která vlastně je původním druhem v Evropě a jediným druhem v Evropě. Tady jich byly kvanta. My jsme si začátku mysleli, že to je že to je ta americká, která že, je takhle vypouštěna do té přírody, která už u nás převažuje, protože tohletu jsem snad v životě neviděl, možná někde na Jižní Moravě. A tady byla úplně běžná, jo. Tady bylo opravdu strašně moc, takže to nám udělalo docela radost, že i tenhle ten druh ohrožený, myslím, že stále ještě ohrožený, tak se mu tam takhle ve velké míře daří. Tady zase sbírka leknínů, musí být samozřejmě bezpečnostní prvky u těchto vodních chodníčků. No a takhle celkový pohled na ten mokřad, který je zase využitý expozičně. Krásný prvek, který kdybyste budovali, tak to jsou obrovský prostě desítky milionů, tady oni ho mají přirozeně, jenom ho dotvořejí. Součástí té zahrady je zase taková edukativní nebo možná taková zajímavá část pro nevidomé. To znamená, že vy chodíte v úrovni těch záhonů, na ty rostliny můžete nějakým způsobem šahat, je tam napsáno tím brailovým písmem vlastně informace k té dřevině a možná i upozornění, ale většinou se tam nedávají dřeviny, které byly nějakým způsobem asi problematické úplně. Každopádně je to ukázka jakoby hmatová, něco podobného, jak tady kolegyně dělají, že, tu sbírku těch smyslů, takže si myslím, že tady to opravdu předběhli svoji dobu, že už je tam ta expozice poměrně dlouho a je opravdu udělána na velmi hezké úrovni. Tady ještě prvek, jak přechod potůčků, prostě bez mostku, takže takovým způsobem elegantním. Tady mokřát zase. No a tady jsme teda u té sbírky, nebo u té ukázky pro ty nevidomé. Tady právě mám kolegy, který to prochází, to je vlastně ten tehdejší ředitel, který nevím, jestli ještě teda pořád tam působí, každopádně nás celou zahradou provedl a všechno nám takhle vysvětlil. No, pro děti zajímavá věc, třeba zlatý kámen, jo, což samozřejmě u dětí mělo úspěch, obrovskou radost, že našli zlatý kámen. Tady ukázka budíku, ptačí budík, kdy který pták vlastně stává a začne zpívat. Jo? Takže pokud rozpozná člověk ty hlasy, tak ví, kolik je hodin, což asi není vždycky úplně dobrý. Tady zase pokácený patrně nějaký velký populus, topol, který zase to torzo využili didakticky. Obrovský průměr, byla by škoda ho nechat jen tak někde hned rozložit, takže ho dali pod střížku, aby se tak rychle nerozpadal, je podložený a zase to slouží k ukázce, jak obrovský ty stromy dokážou být i tady ve střední Evropě. Tady máme přesličku, to je ta naše původní vlastně evropská,
Největší naše, teď nevím teda, myslím, že to je přeslička obrovská, nebo největší, teď si přesně si nevzpomenu, to by věděli kolegové. Každopádně je opravdu mohutná, prostě dosahuje výšky klidně nějakých, já nevím, přes 100 cm a je impozantní. Zase úplně teda jiný druh než ta japonská, co jsme si ukazovali v té první japonské zahradě. Tady zajímavý rod, příbuzný hortenzím, schizofragma, taky máme tady ve sbírce. Chová se možná ne tak jako bujně, roste pomaleji, ale zase sbírkově velice zajímavá. No, takhle vypadají ty upravené vřesovištní záhony v blízkosti té správní budovy nebo toho ředitelství. No a tady to jsem se právě k tomu chtěl dostat. Jak jsem mluvil o té řece San, tak vlastně jsme v oblasti, která je hrozně zajímavá. Já teda doufám, že tady říká se tomu Vlčí hory, dokonce vznikl hezký slovenský dokument, ten teda doporučuji, myslím, že to bylo z roku 2017, ten doporučuji, jako abyste se na něj podívali, protože to je opravdu asi jedna z největších jakoby divokých oblastí tady v Evropě. Je to na pomezí teda Ukrajiny, Slovenska a Polska. Je to úplně tahleta nejvýchodnější část Polska s nejvyšším vrcholem Tarnica, Běščady, teda v té polské části, v té slovenské to jsou Bukovské vrchy a teď ta ukrajinská, jo, to je Užanský park. Tady už je vlastně zase pohled až na tu ukrajinskou část, tady někde probíhala ta hranice a je to jako, ten typ té krajiny je něco jako, jsou poloniny, že nahoře jsou prostě holiny poměrně nízké na nadmořské výšce, jo, což jako není tak obvyklé. Takže je to tímhle způsobem. Samozřejmě je to opravdu hodně divoká oblast, jsou tam zubři, losy, medvědi, všude je prostě upozornění, úvaga nedzvědě, že jo, pozor medvědi, na rysy, ať nepřejedete rysa, že jo, kde se vám to tady stane třeba v Čechách, že běhají rysy přes silnici. Takže je to opravdu jako divočina a my jsme neměli moc času, my jsme tam byli asi 2-3 dny, bohužel, protože to je oblast, kde pak vůbec nemáte žádné osady, vesnice a opravdu jako moc pěkné. Modranka karpatská, typický plž pro Karpaty, ten zasahuje až k nám, až vlastně do těch Beskyd našich. Takže tu jsme tam taky potkali po dešti, nebyl problém, bylo jich tam mnoho. Tady je zrovna jedno z těch upozornění, pozor, všude může být medvěd, takže to tam bylo takové jako zajímavé. No a tohle ta řeka San, to je vlastně taková jakoby tepna toho všeho, je velmi důležitá, tam v tom dokumentu je to moc hezky jakoby ukázaný, jak tam ty zubři k tomu chodí, vlci k tomu chodí, prostě jak je to taková dálnice a jako takový napájedlo pro tu oblast celou. Takže kdybyste měli cestu a čas, tak určitě Vlčí hory v téhleté polské části doporučuji. Ubytování taky jsme tam bydleli v takovém jakoby privátu, domluvíte se tam česky, protože ten pán, ty mluví i slovensky, takže jako tam není vůbec problém. No a teď jsme se teda přesunuli z toho východu na západ, vlastně úplně jsme přejeli spoustu kilometrů, když bychom to brali teda takhle, bychom to takovým způsobem jeli, ale jeli jsme to několik dní. Z Prahy je to teda 580 km, 6,5 hodiny, Rogovské arboretum, zase pod univerzitou je pod Lesákama, tady ukážu, kde je, takže tady jsme byli u těch Olestrašic a tady máme Rogov pod Varšavou. Já tady jenom přečtu zase suchá data. Tady teda k tomu Rogovu 1923 založeno jako teda výzkumné pracoviště. Okolo byly obrovské douglasky už před tím založením, až 45 metrů. Má na rozlohu, nebo mělo těch 61 hektarů, možná teď se trošku zvětšilo, ale to se mi nepodařilo dopátrat. No a od roku 1947 je tam katedra lesní botaniky a je taky spojeno, tomu se ještě dostaneme, s tím proslulým polským korníkem, oni teda říkají Poláci kůrník, my jsme tomu říkali korník, a to jsou takové ty kultivary, vlastně to šlechtění, takové to polské šlechtění opravdu, spousta kultivarů je odtamtať a ten výzkum byl v tom korníku a ten ředitel vlastně, nevím, jestli to přečtu dobře, ale Bugali, tak byl právě z toho korníku a byla tam ta spojitost s tím Rogovem. Je to prostě teda pod Lesákama, takže je to koncipovaný trochu jinak, to si ještě ukážeme. Tady je teda nějaká informační tabule, tam je spíš ten kampus pro ty studenty, myslím, že tam byly i někde koleje a
jsou tam ty učebny a podobně. Tak, takže je tam i muzeum lesnické, ukázka prostě plodů, šišek, nějakých dřevokazných hub. Tady krásná ukázka xylotéky, prostě z těch dřev úplně takový knihy, že jo, složený a v tom máte kůru, prostě všechno, co k tomu stromu patří, řez tím dřevem, takže xylotéka úplně v té původní vlastně historické podobě ukázkové, tak jak by měla vypadat sbírka dřeva. Tady zase ukázka, co ten strom za ten růst vlastně prožil, co se událo ve světě nebo v Evropě, jo, Vivaldi, že jo, co složil,
Kříženec taky kolega říkal, že jakoby není moc vidět. Henrik Eder, Kříženec Platyphylos a Euchlory, což je taky poměrně, on teda není moc hezký, jo? Je to takový oškubaný listy to má, ale sbírkově je zase poměrně zajímavá rostlina. Teď jsme u těch Eleutrokoků, zase ta čeleď araliace. Tady velice zajímavá věc. Tu spíš vypadá jako citřišek, než by to byla. Tady vodní plochy, menší teda v menším rozsahu, než jsme viděli v těch předchozích arboretech a japonských zahradách. Alpina jsou spíše na ústupu, ale tady ještě teda jsou. Pokud někdo má rád historii železnici, tak se to dá spojit. Tady je úzkokolejka, vlastně muzeum úzkokolejky, která je poměrně rozsáhlá s ukázkou. To je hned vedle toho arboreta. Něco jako je u nás nějaký ty řepařský drážky a podobně, něco v tomhletom duchu, ale je to mnohem větší a pro ten region vlastně to bylo dost významný, protože my jsme vlastně jakoby kousek od Varšavy a ještě u toho je větší město, to je ještě blíž, to je Lodža. Kdo teda jezdíte do Polska, tak ta Lodža je asi jakoby bod výchozí. No. A u toho právě tam byla tahleta úzkokolejka, takže tam je muzeum tomu věnované. Asi, tak jak jsem říkal, u Vojslavicích nejhezčí arboretum, tak tohle je asi nejhezčí japonská zahrada a hlavně, co my tam jezdíme, tak je tam vidět obrovský posun. To bude na nějakých těch fotkách vidět. Já tomu zase řeknu nějaká ty suchá data tady. Port. Takže Siruvia v 80. letech 20. století byla založena je pouze zase jenom na 1,5 hektaru. Navozili tam, podotýkám, že to je hrozně vysoko jako v kopcích, jo? Je to nějakých 600 metrů a ty kopce tam jsou prudký z té severní strany, Krkonoš, takže tam navozili 50 000 tun kamení, je tam 3000 keřů, jakoby druhů a z toho ještě 80 kultivarů, plus oni to rozvíjeli, takže jsou tam altánky, to si ukážeme, a je tam sbírka japonské vlastně zbroje z období Edo, to znamená 17. až 19. století. Co nám ukazovali, tam jsou komentované prohlídky, a ty jsou v rámci té ceny vstupu do té japonské zahrady. Ta je z toho nejvyšší, jo. Ta stála, myslím, že jestli se dobře pamatuju, 50 zlotých na osobu, jo, což je krát, dejme tomu, 6 korun. Takže to bylo opravdu jakoby asi z těch všech, jinak se to pohybovalo, dejme tomu 10, 20, prostě jaký takovýhle jako zlotý, nebylo to jako moc. Takže tam nám ukazovali i katany, ty meče, vlastně tam mají 800 let starý, Kamakura z 12. až 14. století. Tačimeš. Takže to nám tam ukazovali a říkali, že je významnější ten exponát, než má snad nějaký jako jejich národní, jestli jsme tomu dobře rozuměli, nějaký jejich jakoby národní muzeum, jo, v těch svých sbírkách. Takže se tím tam jakoby chlubili, že to je opravdu něco. No a jinak to teda spravují a patří to Silva a Jakub Kuroští. Opravdu teď už se z toho stalo takové obrovské centrum. Je tam nabaleno všechno, na to si pak ještě ukážeme. Tady tvarované stromy, tvarují se opravdu poctivě, mají na to spoustu zahradníků. Zase ukázky teda nějakých těch zenových prvků v té zahradě. Dostat to kamení bylo teda asi strašný, protože ona už ta cesta, když tam jedete, ono to je jednosměrný z té jedné strany, tak jedete v podstatě na takových hlubokých jako strmých svazích, několik desítek, možná stovek i metrů dolů, jo, v tom jednom místě, kdy to nevypadá jako úplně ideálně a je to polní cesta, není ještě ta jedna vlastně zpevněná,
Takže i ten přístup je takový keklomný, že si nedovedu představit, jak tam vozili těch 50 000 tun. Jo. No a tady teda zase zátiší s těma japonskýma lampama, opět zase nějaký ten zenový prvek, použitej Miscanthus giganteus v téhleté části, tady opět lampa teda. Čínská tady ukázka ještě tvarování, tohle je zase jedna z těch asijských borovic Tapinus parviflora, jak jsme si už teda tam ukazovali. No, opět, jako jsme si říkali u toho Jarkova, tak využívají té vody, která tam všude pramení z těch hor. To prostě tam je to ještě snad lepší než v tom Jarkově. Ten Jarkov je v podstatě nejblíž Orlickým horám. To jsou v podstatě severní strana Orlických hor, takže tam taky to bylo dobrý s tou vodou, ale tady to teda, jak jsou to ty krkonoše, no, tak to bylo ještě lepší, takže využívali všude. Tohle je starší fotka, to molo už tam bohužel nějak není v tomhletom stavu, tam se to předělává. No a tady je třeba takovýhle altánek zase s expozicí různých těch kimon a podobných jakoby těch kulturních věcí o tom oblékání, včetně teda i nějakých takových miniatur, ukázka prostě těch čajových vlastně setů, tak to tam je toho spousta na koukání. Tady zase miniaturizace nějaké katany, jo, taky prostě to jsou všechno věci, dejme tomu 20 cm velké. Historicky tohle jsem si zjišťoval, to je nějaká tradiční japonská panenka, která jako zase vypadá, že to je originál, prostě je to tam takhle vystaveno. No a tady zase krásná lampa dřevěná, většinou jsou kamenné, se setkáváme ve větší míře s kamennými, ale oni v té Asii jsou hodně i ty dřevěné. Zase tvarovaný nějaký cipřišek patrně. Tady obyčejný jalovec, Juniperus communis, možná ta hibernika, ten kultivar, který kdysi padnul, jo, asi ho měl na pozemku, vypadá, že se vyvalil třeba pod sněhem a využili toho tvaru a takovýmhle způsobem vlastně ho tam zakomponovali. Opět ty vodní prvky, spousta lávek, i s dětma, když byste tam měli, tak opravdu je to na několik hodin, ukázky třeba, nebo ochutnávky čajů, dělají se tam různé ukázky i těch bojových umění, prohlídka teda toho, komentované prohlídka i toho domečku vlastně s těma katanama a vůbec věnovaný samurajům. Takže i ty kulturní věci, všechny, co s tím souvisí, stánek, teď to je populární, myslím, že mogu tomu říkají, takže všechno věnované tomuhle typu čaje, nebo těm všem věcem, dá se tam i zakoupit. Takže je tam i takovýhle jako doplňkový sortiment a doplňkové věci. Je hezký tam jet spíš takhle na večer, anebo ráno brzo, protože to slunce je to přece jenom severní svah, takže se tam točí a je tam buď brzo ráno světlo, pak je to ve stínu a pak zase k večeru. Takže ty hezké fotky nebo vůbec ten zážitek z té zahrady je spíš v těch jakoby denních dobách. No, tohle je ten vodopád, vlastně proslulej, ten je tam největší, oni tam i píšou, kolik má metrů, zase využívá té vody místní. Tady vidíte, tohle je starší fotka, je to ještě nebylo tak rozrostlé, takže a tam můžete pod tím chodit, jo, tím se můžete normálně procházet, takže to je opravdu jako impozantní. Tady ukázka zase toho řezu, toho tvarování, typický japonský žebřík, že jo, tam je teda v Japonsku bambusový původně byl, ale teď se dělají jeho hliníkové verze, tady máme taky, kde se to dá postavit i na takovýhle terén, že jakoby můžete tvarovat i v nepřístupném terénu. No a teď tady se dostáváme, tohle je starší fotka, tam byla hezká výstava nebo ukázka bonsaí, ta bohužel tam teď už jsme ji tam dvakrát neviděli, nevím, jestli tam připravují nějakou novou expozici. Těch bonsaí už tam tolik není, tady třeba Vistárie, že jo, bonsajovaná, ale takhle to vypadalo, to je ta původní expozice, ta už se teda přenesla a oni utvořili teď v té severní části, nebo v té spodní, vytvořili zase takovou zenovou zahradu, to je ono, zase s nějakými šlapáky, s nějakou takovouhle
imitací jakoby moře, vody. A to je poměrně nový, čerstvý. I ten plot už je zase více stylizovaný. Tohle je opravdu keramika, není to teda plast. V některých těch japonských zahradách je to nahrazováno plastem, což někdo by k tomu třeba měl výhrady, ale tady to muselo být taky jako poměrně nákladný, vyrobit vlastně pálený takovýhle lesklý. No a tohle je teda ten nový prvek. Pár bonsaí tam je, ale není to tak jakoby obsáhlý, jak to bývalo. Tady zase jsem fotil ten typický plot pro ty japonské zahrady. A tady už se dostáváme na tu sbírku vlastně těch výstrojů a výzbroje těch samurajů. K tomu je komentovaná prohlídka právě tam velice jako zajímavá. Tady je ten meč, o kterém jsem mluvil, nebo ta katana, ta vzácná. A samozřejmě na ukázku je spousta, buď tam jsou repliky, anebo tam jsou i nějaké jakoby originály, ale asi ne tak už cenné, jako tam to zmiňují. Tady taky zase oni, co nám říkali, tak vlastně měli vyjadřovat démony, aby se jich ti protivníci báli, proto měli takovéhle jakoby šílené, možná až někdy komické masky dnešního pohledu. No a tady je ještě taková zajímavost, taky takový spíš komický prvek, tohle je dub z nějakého plechu, ale on funguje jako mlžítko, jo? Nasadí se na to hadice a ono to vlastně jakoby rozprašuje, že to zvlhčuje vzduch pro ty rostliny. Protože spousta jakoby rostlin reaguje na to, že můžete je zalívat, ale když je suchý vzduch, třeba ještě když je to v kombinaci s nějakým tím přízemním ozonem, jak se teď třeba poslední dobou řeší, tak v podstatě té rostlině moc nepomůžete. Ale to ochlazování toho vzduchu tím mlžením je možná někdy lepší, než jakoby dávat k ní tu závlahu na ty kořeny. Někdy to funguje líp a tady si myslím, že to bylo z toho důvodu. No. Tady zase ukázka teda nějakého toho ostrůvku, který má simulovat tu vodu. Opět použití kapradin. No a tady už se dostáváme úplně na západ. Už jsme teda projeli jsme vlastně projeli okolo Poznaně a pak jedeme dál západně a jsme v Korníku. To je ten proslulý Korník, že jak jsme se bavili tady o těch Bolestrašicích, tak to je ten Korník. Já k tomu řeknu zase suchá data, 451 kilometrů, no to už přece jenom zase dál, 5,5 hodiny, je to pořád střední Polsko, takže to už je takový jakoby méně v dosahu. Tomu Korníku se teda píše, že je to jedno z nejstarších vlastně arboret v Polsku, nebo vůbec i jakoby výzkumných pracovišť, má 3300 taxonů, stromů a keřů, je vlastně od 19. století, je vystavěno okolo toho Kornického hradu, té zříceniny, co jsme viděli tam na začátku, je asi na 40 hektarech, hlavně teda se soustředí na magnolie, azalky, konifery, břízy a tak dále, spoustu jakoby těch dřevin. Teď to patří pod vlastně Institut dendrologie pod Polskou akademii věd a v roce nějak 2010 tam vytvořili 3,5 km dlouhou edukační stezku a taky je zajímavý, že ty kultivary právě, už teď asi to, když jsme tam byli, tak nám to nepřišlo takový, jako jsme to očekávali. Možná jsme úplně nevěděli všechno, ale byly spousta kultivarů, třeba Rosa rugosa Korník, Berberis thunbergi Korník, Larix decidua Korník a tak dále, tu aplicata Korník, takže setkáte se na trhu právě s tímhletím jakoby kultivarovým jménem Korník, říkají Poláci kůrník, tomu říkají, tak je to opravdu v rámci toho šlechtění významné pracoviště a významný jako arboretum. Zase, jak tam říkali, teda postaveno okolo toho, tady to už je zámecká stavba, tam byl ještě teda ten hrad, ta bývalá tvrz, to je taky impozantní, moc pěkný, okolo je vlastně vodní tvrz na úrovni našeho nějakého Švihova nebo něco takového, takže moc hezký i prostředí, je spousta přirozené vody, nevím, jestli to jsou teda jako jezera nějakých slepých, nebo jezera po slepém rameni, nějaké řeky, nebo to jsou opravdu rybníky, ale je tam spousta jezer v tom okolí, čehož zase ten park využívá. Není teda úplně veliké extra, ale zase těch dřevin, třeba obrovský liriodendron, velký buk Atropunicea, poměrně jakoby slušnej už i na tu střední Evropu,
Tady velice zajímavý, obyčejný Juniperus communis, obrovský prostě kmen, takovýhle jalovec u nás asi, nebo já aspoň o tom nevím, že by takhle obrovský komunis člověk je někam, dejme tomu sem, byl. No, takhle vypadají je to spíše jakoby parkový, musíte hledat ty jmenovky nebo případně ty konkrétní jedince, tak se musí hledat. Zase ukázka, tohle je plodenství magnolie, tady pod magnolií, takže je taková zase didaktická většenina. Tady je tisová místnost, procházíte vlastně takovým houštím tisovým starým, z kterého vlastně udělali takovouhle atrakci. Tady taky zajímavá věc, tabulka prvků a převedená vlastně do názvů, do prvních písmen jednotlivých dřevin. Jo, taková legrácká. Metasequoia glyptostroboides, Gold Rush, ten žlutolistý kultivár, taky poměrně hezká věc, ale už se dá sehnat na trhu. Carpinus cordata zase, teď si nejsem jistý, jestli tohle to je, myslím, že nejsem si jistý, jestli to je Asie, ale prostě je to mimo evropský druh samozřejmě. Arboretum tady má zase tu výhodu, spíše než těch potoků, jako jsme viděli u těch japonských zahrad, těch horských potoků, tak té stojaté vody. Podobně teda, jako to třeba bylo v té Vroclavi, takže obrovské plochy rybníků, některé rybníky zanikly, nebo těch jezer, spodní hladina tam, nebo ta podzemní voda bude asi poměrně vysoko. Takže tady věnováno teda jednomu z těch ředitelů. Takovéhle cesty je vidět, že to navazuje na ten zámecký park, že to je z toho převzatý, protože samozřejmě tohleto byly cesty pro kočáry, pro koně, takže tady s takovýmhle stylem výsadeb se setkáme většinou v těch bývalých zámeckých parcích. No, Acer circinatum, zajímavá dřevina, vypadá jako japonský javor, ale není. Je to západoamerický druh ze Severní Ameriky a je vidět na tom, jak vlastně ty kontinenty musely být kdysi spojený, protože člověk by nepoznal, že to nepatří mezi ty japonské javory, že to není Shira savanum, palmatum a podobně. Takže dá se samozřejmě použít na japonských zahradách, chová se úplně stejně, možná je o něco tvrdší, těžko říct, ale sbírkově moc není. My tady máme několik exemplářů v lese, myslím, že byl v dendrologické zahradě, v Kostelci, myslím, že taky je. Takže jako dá se vidět, ale člověk by neřekl, že to je prostě severoamerický druh. Tady zajímavost, tohle je bývalé dno rybníka, který zanikl, který vysušili nějakým způsobem a tohle je obrovský tisovec Taxodium distichum a tohle to jsou ty jeho pneumatofory. To jsou ty vzdušné kořeny, kterými on dýchá, aby se v těch bahnitých vodách prostě neutopil, že jo? Takže tady je to opravdu ve velkém rozsahu, podobně tady jako bývalo ve Stromovce, než byl na tom ostrůvku, než ho udělali na ten ostrůvek, dali. No a tady vidíte samozřejmě tam plůtek, aby to lidi nešlapali na to a tady ze zbytku toho rybníka, toho dna udělali takovouhle přírodní louku, několikrát do roka sečenou, samozřejmě s nějakými zajímavými druhy teda rostlin, i když asi ne ještě chráněnými, ta evoluce asi tak rychle nepokračuje. No a tady taky zajímavost kvetoucí Torea nucifera, takový jehličnan s ostrými listy, vypadající jako tis, ale rostoucí stromovitě, většinou poměrně vzácnej zase u nás, nepěstovaný, tak často hezký exempláře jsou. My máme taky už poměrně hezký vzadu za statkem na severu, ale asi nejhezčí exemplář tady v Praze je v botanické zahradě na Slupy, tam jak je ta restaurace, ta mrtvá ryba, tak vlastně tam u té branky, jo, tak tam je poměrně hezká torea, která i plodí, jo. Takže občas se dají vidět, ale v květu ne, takhle pěkně. Byly zaměřený i na šeříky to šlechtění, takže ten rozsah byl opravdu veliký. No a já teda děkuji za pozornost, tak jsme to nějak proletěli, ty základní arboreta a japonské zahrady a jestli máte nějaké otázky, tak děkuji. No. No, buď se dá koupit, a nebo je to vlastně na reakci kyselé půdy a musí v tom být hliníková složka, jo.
Dřív se dělalo, že se k tomu zakopávaly třeba nějaký hliníkový kolíky ke stanům a podobně, nebo se brával hliníkový prášek, ale ono to prostě jakoby reaguje. Ale musí to být jakoby jedno s druhým, jo? Nefunguje to bez toho. Teď samozřejmě asi je jednodušší nakoupit přímo, jmenuje se to takový, to má ty jakoby názvy úplně jasný, že jo? Modrá hortenzie, tohle. Ale my, když jsme třeba byli v Bretani, tak tam bylo zajímavé, že ta hornina byla na každém tom mysu, vlastně na té straně byla jiná. Takže na jedné straně byly růžový a na druhé straně byly modrý. Jo. Tam je to krásně, ona ta teda není původní, jo. Ona je z Ázie samozřejmě, ta hydrangea macrophylla, ale tam nic s tím taky nedělali a ještě to bylo také dvoubarevný, tak to bylo taky moc hezký. No a to podobný mi tvrdili teda i v těch Vojslavicích, že taky s tím nic nedělají a že prostě tam je nějaká ta, nevím, jak to nazvat, prostě ta alkaličnost té půdy je taková, i když to vypadalo jako jíl, že se to chová prostě, že to jde do modra, aniž by s tím jako prej něco dělali, no. No, je. Dobře, tak jo, tak já děkuju a zase někdy. Díky, děkuju.